Město Mělník v loňském roce těsně před povodněmi koncem května dostavilo hráze protipovodňové nebo takzvaná protipovodňová opatření, kde součástí mimo jiné jsou i hráze mobilní. Bohužel v té době nebyly všechny komponenty k dispozici, neboli ta hráz v tomto rozsahu v těch úseku řádově 800 metrů nikdy nestála. Cvičení hráz 2014 nám měla ukázat, za jak dlouho jsme schopni hráz postavit, včetně navážení, včetně instalace, včetně eventuálně další opatření, která tam se objevila nebo která bylo nutné nějakým způsobem řešit. Na místě se účastnilo 35 členů jednotky dobrovolných hasičů města Mělníka s veškerou technikou, kterou mají, 15 příslušníků hasičského záchranného sboru, včetně potápěcké skupiny hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy, kteří přijeli Mercedes-Benz barovou komorou, a byly nasazeny 3 čluny hasičského záchranného sboru, které byly určeny k monitoringu toku a k případným záchranným pracem. Délka protipovodňové hráze, která se dneska stavěla, ta mobilní část je 800 metrů, byla rozdělena na dva úseky, s tím, že úsek číslo 1 je v lokalitě vinařství Lobkovicová a úsek číslo 2 je v lokalitě Vrslavského klubu. Velikosti těch dvou úseků jsou zhruba totožné, takže se bavíme o oba dva úseky v délce cca 400 metrů. Stavba hráze probíhala od povolání v 7 hodin 15 minut ráno do současné doby, kdy je hráz kompletně postavena a připravena k čerpání s veškerýma přípravama, navážením techniky a veškerou montážní do finální podoby. Podařilo se nám tu hráz postavit, respektive tato opatření, mobilní hráz do 8 hodin, což je obrovský úspěch a jsem přesvědčen, že za těchto podmínek město nebude nikdy ohroženo v případě, že budeme včas reagovat
na možnou jakoukoliv povodňovou epizodu.